Takže zdarec lidi a vítejte po delší době u Let's Playe na Duma 3, konečně jsme se dočkali, i já jsem se na to těšil docela. Už jsem teďka si tady zkoušel, asi teďka minutku před natáčením, a vím jak se bere ta cube, ta kostka, ale absolutně nevím co se s ní dělá. Prý je to zbraň, takže to použiju, pokusím se to použít a chci zjistit co se s tím vlastně má dělat. Ale až na nějakého tohodle třeba. A něco se stalo. A já už to nemám nabitý. Aha, já to chápu. Mně to totiž někdo psal, že ono to zabije na jednu ránu, plus vás to vyhýluje. Takže viděli jste teďka sami. Ale vidím, že do toho už nemám náboje. Ale vyhýlovalo mě to, což je paráda. Tak co máme tady? No, pokusím se nahrávat dlouho. Opět moje sliby, ovšem vždycky to dopadá jinak. Ale jsme ke konci, takže... CPU komplex. Takže zkrátka, už to chci mít za sebou, tuhle hru. Jo, hrál to 4 měsíce, já jsem se díval. První party je z března, začátek března, dneska je, já nevím, konec června? Tak nějak. No, 4 měsíce hrál Duma 3. 50. part je toto, jubilejní. A máme tu cutscénu, to jsem asi já. Ne. To je Kelly! A má nějakou extra gunu. A je to pořád gay. A jde asi po nás. Ajajajajaj, ty stěny nevypadají moc zdravě. Počkej, co mám vůbec za munici? Já půjdu asi s kuláskem. Protože mám prázdný těžák. Ne, nemám. Někde jsem vzal munici. Jo, mám 60. Tak. Klídek. Ježišmara, něco se tam děje. A to jsem posral. Dobrý. Zase nějaký psycho. Absolutně nevím, co to mělo znamenat zase. Já jsem plnej čověče, to teda docela koukám. A něco slyším. Jaj. Něco jde po mně. Tady ten hajzl. Dobrý. Tak co tu máme? Máme tady skříňku. Co nám to otevřelo? Brnění nepotřebuju. Ani toto nepotřebuju, lol. Ale já nemám žádný PDAčko. Mám Bruce Jackson e-maily. Bezpečnostní úkol. 571. To je kravina. Tam bylo... Jo, dobrý. Nice, raketomet, no ještě jsem sem vlezl. Tak počkej, tady to je asi zavřený a musíme jít tady tu... What? Hej, já mám strach. Děti. A někdo mi říkal, že už děti nebudou. Kdo to byl, kdo to řekl, že děti nebudou? Děti budou, protože slyším. A dělej skoč tam, jo. Jsem v bezpečí. Bezpečí. Nejsou bezpečí, tady jsou dveře. Ale zavřený. Okej. Okay. Počkej, tady je moc cest na mě. Ty děcka, nechte toho. Tady je nějaký obří výtah. Tak vypadá. Získej náhradní dveřní panel. Ok, takže zase něco hledáme. Tady jsou dveře, ale... odsetně z něho ty děcka, tak já půjdu tudy. A saveuju. Ty se mě nelíbíš. No
No to je mě úplně jasný, když on je nadržený od prvního partu. Ale já se nedám jenom tak zadarma. Takže slyšeli jste teďka sami, hra nám potvrdila sexuální orientaci seržanta Kellyho. Žádné překvapení, ale... Ne, on je tady se mnou, že? Ne, dobrý. Aha! Nech mě! Aha, aha! Takže tím zabíjením já si nabijím tu soul cue. GTF. Jo, viděli jste, zabil jsem nějaký tři pavouky a dobila se mi soul cue, takže to je hodně velký cajk. A mám asi jeden náboj, co tam svítí jedna tak... ta kostka. To znamená se, že mám jeden náboj. A zajímalo by mě, jestli je to i na bose. A tebe teďka vyseru, ale totálně. Ne! Ne, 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 ne! Nemůžeš takhle glitchovat. A další. To je strašný cheater. Tady ten borec. Tak, tady se to otevře. Ne. Ne, ne, ne. Co to bylo za šepot? Ani za nic nechci děti. Jako, z bezdvoj smysl. Hele, co je toto? Jo, to byl zásobník do pistolky. To už jsem neviděl hodně dlouho. Ale tady je to slepý. Takzvaně slapping. Absolutně nevím, hele. A otevřít sklad. Skladiště otevřeno. K čemu jsme sem šli? Nebo to je možná na té druhé straně někde otevřeno. A já se jivuju. Ne, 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 ty se šetří, holka. Tebe budu potřebovat, to zkusím na bose. Tak jako mě žádná z těch standardních potvor v podstatě nedělá jako nějaký velký problém. Možná na tučňáka bych to mohl použít, nebo na tu velkou svinu. Rozhodně ne na tady ty řadový jednotky. Tak, kolik nahráváme? 7 minutek. Je na čase... Jaj! Je na čase jít na ty děcka. Jsou tam furt? Jo, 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 slyším je. No my jsme si asi na té straně otevřeli sklad, který bude na této straně. Jo! A další. Ne, ne, ne. Je vás moc! Jo. Mrzáku malej. Čověče, ale nejsme na tom moc veselé s municí. Kolik je v plazmě? Dost, dost. Tak, tady jsou dvířka. Ježiši. Klasický šokingy. To aby člověk zas vydýchával celý den. Tak, co se nám tu otevře? Ups, nic. Hele. A co je jako tady? Monitor stanice. Hej, co je tady? Počkej, tady se něco musí zmáčknout. Tak nevím. Tyjo, teď se málem ne, vlastně F9 je... A, quick load, tak to je... Výborně, baterky se budou hodit. Jsou spíš lékárnu. No... Měl by být co nejdřív boss. Protože teďka... Teďka už ti bossové... Budou strašně rychle po sobě. A děcka jdou po mně. A druhý děcko, že? Ne. Hej, čumte na to, já se prostě musím vrátit. Přes takovou obří lokaci. Ne!
Takže jsem zpátky, ano, sorry za fail. Jsem tady zahučel do té jámy. A tenhle boj mě teda stál hodně... hodně energie. Kde byla to brnění? A tady by docela brnění. Jo, čum ty na moje life je prostě úplně dead. Ono tam bylo strašně těch motýlých hajzlů. Ale, už dobrý. Tak snad teďka už v klídečku. Já už bych uvítal nějakou prostě... nějakou... Získuji si tu vní kódy. Já nemám. Hey wait, ale jak se mám... Něco jsme zapomněli. Protože já nemám vstupní kódy. A nebo zase budu muset procházet tady tu chujovým. Bezpečnostní úkoly. Ano, raketometo jsme prošli. Já, Elliot Swan. Nemá o ten Swan něco? Já to ještě tak pauznu a budu muset to projít. Pořádně. Já nevím, vůbec. Vůbec. Tady byla místnost, ale tady nic není. Monitor, stanice. Absolutně nevím teď, co mám dělat. Na chvilku budu tápat asi teda. Nebo nevím, jestli se na to nemám. Hele. Co bylo tady, ne tam... Jo! Už to od... Ne, nevím, není to otevřené. Nebo jo? Ne. Tak nevím teď, co mám dělat. Já to si pauznu. A pokusím se na to přijít. Pač nevím.